10 minut později. Proboha, co se stalo? A nemůžu se hýbat nebo co? Už zase. Já ti rád pomůžu. Co? Děkuji. Nemáš zač? O tom, že se ti něco stalo, jsem před chvílí slyšel od ostatních. Chtěl jsem ti pomoct. A taky vím, že jsi sám. Nebo ne? Ono. Oh. Jsem tu rád s tebou. Sám, ale může bys... Mám být kamarádi. No, já nemám kamarády. A je to hrozný. Ale no tak. To přece nikomu nevadí. Můžeme být kamarádi. Tak jo? Jo? A stali se z nich přátelé. O 10 let později. Hej ty! Freddy! Je čas tě vyděsit! Oh, Foxy. No tak, dobře. Jo, vsázím $100. Taky vsázím $100. Ahoj, Kičiko. Pomůžeš mi s něčím, něco prostě vytvořit v kuchyni? Jo, jistě. Jo, to je tvoje? Co? Tam má ten box. Ne, já prosím tě, hlavně na to nesahej. O pár minut později. Ale... Ne, ty jsi mě porazil. Jak to? To není možné. Ale Freddy, ty zapomínáš, že jsem pirát. A proto vždycky vyhraju. Já smůla, kámo. Nebuď vůbec naštvaný. Tohle je pořád. Hej, Springtrape, tak co party? Co? Nezdar, kámo. Zahrajeme? Konečně nastal čas na to, abych vás mohl všecky zničit. Kdo chce piču? Další den. Bohem. Dej like a odběr, nebo?